Číslovka 3 je v naší kultuře poměrně důležitá. Vezměte si například svatou trojici, 3 mušketýry, dále v pohádkách jsou vždycky 3 přání nebo 3 zlaté vlasy děda Vševěda. Číslovka 4 má podobně zvláštní až mystický význam. 4 jsou roční období, světové strany a taky jezdci apokalypsy. Ahoj, já jsem Radek a vítám vás u nového knihoblogu. Dnes se podíváme na knihu, která je thriller lomeno horor a je to Mystická trojice od Sarah Locové. Ta moje narážka na 4 jezdce apokalypsy nebyla náhodná. V trojici totiž hrají poměrně důležitou roli. Ale to už moc předbíhám. Vrátíme se zpátky na začátek, konkrétně do 12. ledna 2012, kdy se na 4 kontinentech krátce po sobě zřítila 4 letadla. Co tragédie způsobilo? Nikdo neví. Vyloučena je nepřízeň počasí i teroristický útok. A vlastně to ani není tolik důležité. Důležité je, že to všechno přežili pouze 3 děti. Takzvaná trojice. A tam si jejich okolí začne všímat podivných věcí. Věcí, které nejde vysvětlit jenom náhlou změnou nálad nebo šokem. Jsou to věci, ze kterých až běhá mráz po zádech. S těmi dětmi je prostě něco v nepořádku. A otázkou je co? Pak se začnou šířit zvěsti, že přežilo i jedno dítě ze 4. letadla. V reakci na to americký reverend Voorhees začne hlásat, že 4 přeživší děti jsou v podstatě 4 jezdci apokalypsy, kteří zvěstují blížící se konec světa. Wow, pane, tohle bylo vážně dobré čtení. Čtení, u kterého mi běhal mráz po zádech a čtení, u kterého jsem se večer a po nocích bál. Zíral jsem na ten obrys hrozně dlouho. Seděl tam na hybině a sehnutě a hleděl si na ruce. A pak promluvil. Co jsi to udělal, Paule? Jak jsi se mohl pustit tu věc? Trojice je ohromně působivé čtení, které vás prostě vtáhne do děje. A to díky tomu, že kniha vyprávěna například pomocí novinových výstřižků, pomocí internetových diskuzí, pomocí rozhovorů. Já jsem si tady připravil pár stránek, kde je vidět, jak to vypadá, abyste se mohli podívat, ještě předtím, než si knihu koupíte. Třeba tady takhle můžete vidět přepis internetové diskuze. Je to i graficky různě odděleno, takže to rozhodně nemate a je to tak přehledné díky tomu. Tady například přepis e-mailové konverzace. A těchto různých médií tam je zachycena spousta. Takže to není klasický román vyprávěný z pohledu třetí osoby a v minulém čase. A myslím, že to tak je i dobře, protože autorka díky tomu dostala jedinečnou možnost vyprávět příběh tak, aby prozradila jen málo ze zápletky. Díky tomu, že to v podstatě vypráví okolí té trojice, tak nikdo v podstatě neví, co se děje, je to takové napínavé a může to zůstat strašidelné až do konce. Kniha se odehrává střídavě na celém světě a zachycuje, jak ta tragédie pádu 4 letadel ovlivnila život všude, od Ameriky po Japonsko. Knihu tady na zadní stránce obálky chválí například i Stephen King. To není celkem nic výjimečného, oni nakladatelé dávají vyjádření těch osobností teďka celkem ke každé knize. Ale já se Stephenem Kingem, který prohlásil, že to je v skutku úžasné čtení, od něhož se dá stěží odpoutat, naprosto souhlasím. Trojice je jedna z nejlepších knih, které jsem letos četl. Obsahuje totiž napětí, strach a spoustu dalších emocí, které prostě nutí číst dál a dál. Takže vám je doporučuji a budu opravdu rád, když si ji přečtete a dáte mi vědět, co si o ní myslíte vy.